Není krmení doma. Zeníčko, ty už se dostala, víc nesmíš, víš, bylo by tě špatně. No. Co pak je, Růženko? Je tam dost pro všechny, přestaňte dělat hlouposti. Pavlíku. Co pak je, Pavlíčku? A Růženka taky vyžene. A už se to mydlí. No co pak je, Růženko? Jdi se napapat, jdi, ať tě to nespapají. No, Oliver přišel, jo. Pavlík taky si přišel podrbat, tak běžte papat. Šup, běž se napapat, Pavlíku. Co, babi, si jdi papat, běž. Teďko se jdeš podrbat, ty, Růženko? Tak, jo, tak běž. Teď jdeš ty, Olivere? No to víš, že jo. Běž se napapat, běž, dokud tam ještě něco je. Jdi? Ty taky, Růženko, to víš, že jo. Tak. No jo, souboj to musí být, co? Jo, co paty si myslíš, že na mě skočíš, co? Co paty si myslíš, Olivere? Tak. Běž se ještě napapat, nebo už máš dost? Co, Oliverku? No jo. Tak. Běž se ještě napapat, jdi? Jo, ty chceš taky chovat, aha.